nebo prostě do Anglie letěli s jako, ukradeným letadlem. Prostě jako ta touha odejít, opustit tenhle režim byla taková, že to vytvářelo úplně neskutečný příběhy. Krásný den, vítám vás v pořadu Tolky. Mým dnešním hostem je Pavel Dostalík, včelař, samozřejmě včelař, mladý aktivní student, věnující se velké spoustě věcí, tak my to dneska určitě probereme, tak tě tady vítám, Pavle. Moc krát děkuju. Jak se ti jelo k nám do selfie marketu, kde natáčíme tolky? Jelo se mi moc dobře. Jste pěkně v centru Prahy, takže pěkný výhledy jenom se hůř parkuje. <laughs> Možná začneme rovnou tím, co děláš. Ty momentálně studuješ politologii a mezinárodní vztahy, jestli se nepletu. Je to tak. Jak tě to baví? Baví mě to moc a je to, je to obor, který je hodně je, je plný různých zákoutí, do kterých uh -huh. se člověk může podívat. A, a takže za ty tři roky, který jsem to zatím studoval, jsem se podíval na různé oblasti, některé mě baví víc, některé méně, ale všeobecně mě to baví moc. Ty studuješ ve Skotsku, možná by si člověk řekl, že studuješ někde v České republice. Mm -hmm. Jaké jsou rozdíly třeba, nebo vnímáš ty rozdíly třeba mezi svými přáteli nějaké, jako ty studentské? Tak... Uh... Těžko, těžko, to porovnávat, když nestuduji tady v Česku, ale jak říkáš, mezi, mezi kamarádama určitě jsou rozdíly. Ten náš český vzdělávací systém je hodně zaměřený na kvantum informací, který musíš do sebe dostat a pak je za sebe dostat ven zase při nějakým zkouškovým období. Ve Skotsku úplně nemáme takový tlak na to, aby jsme pracovali s těma informacemi tímhle způsobem. Spíš naopak si děláme přehled o těch informacích a potom s nimi můžeme pracovat, třeba používat je v esejích, argumentovat s těma informacemi, které můžeme získat. Takže občas si, přijdu provinilé, protože když porovnávám zkouškový období v Česku a ve Skotsku a vím, jak ty kamarádi prostě tady fakt držou ty skripta a já ne, tak mám pocit, jako, že oni se to učí mnohem víc, ale ve finále ty informace jsou dostupné, i když je člověk nenarve do té hlavy. A, a, pak je jenom o tom s nima dobře pracovat. Takže se vlastně učíš, jak se učit, řekněme, nějakým způsobem. Vyhovuje ti tento způsob? Vyhovuje i nevyhovuje. Na jednu stranu je super to, že si člověk má, má člověk tu mentální kapacitu na to podívat se na spoustu různých částí toho oboru, protože se všechny nemusí učit a má trošku větší všeobecný přehled. Třeba právě v té politologii a mezinárodních vztazích. Na druhou stranu po těch několika letech, co jsem strávil tady na Gimplu a na základce v tom českém vzdělávacím systému, tak mi občas přijde, jakože se právě neučím dost a nemám dost těch faktů. Takže myslím, že ta zlatá střední cesta by byl kompromis mezi oběma těma způsobama, kdy prostě fakt by člověk musel získat nějaké informace, ale zároveň se je nedrtit úplně do detailů a spíš s nimi umět pracovat. Když jsme se teďka trošku nakousli tu základní střední školu v České republice, Tíhnul jsi už v dětství k, tady k těmto oborům nějaké jako uh, politologické témata? Já myslím, že, že částečně jo. Mně napadá jako v dětství, nemůžu úplně říct, že je to politologický téma, ale celkově s politologií a politikou se vážou prostě věci veřejný, veřejný život, společnost jako taková. A prostě na základce, když mi bylo nějakých 8-10 let, tak myslím, že jsem tenkrát jako organizoval sbírku u nás ve čtvrtina na chemikálie do veřejného bazénu, aby jsme mm. mohli napustit bazén pro jako naší čtvrť. A prostě jsme tam zorganizovali tu partu a obešli sousedy a pak to vyjednali na městě. Takže možná úplně jako vzdáleně tam byl nějaký zájem o veřejní dění a poslezeji o politologii mm. a to, co dělám dneska. Tak ty jsi vlastně z Liberce. Uh, směřuješ spíš zůstat v Liberci nebo uh, chceš zůstat ve Skotsku nebo do Prahy? Jaké máš takhle jako cíle, takové ty životní jako na nějaké místo? Já teda jsem od Liberce, Jsi od Liberce, přesně z nového města pod Smrkem, z polského pohraničí, mm -hmm. téměř úplně na hranici s Polskem, ale v Liberci jsem studovala a docela si přijdu jako Liberečák a Liberec mám moc rád. Ve Skotsku to teď vnímám spíš jako přechodný období a místo, kde chci zůstat, tak já rád říkám, že to je prostě Evropa. Já se chci ze Skocka vrátit zpátky na kontinent a mám rád Prahu, i když jsem tady nikdy nežil, ale to město se mi moc líbí. Ale nejsem úplně vázaný jako na nějaký místo, spíš na nějakou příležitost, která by mi se naskytla právě na nějakém místě v jo, jo. Evropě. Možná zůstaneme třeba ještě u toho Liberce, u toho tvého dětského já. Jaký byl Pavel, když byl malý? Pavel, když byl malý, tak byl zvídavý. byl Hodně se ptal proč, měl, měl hodně otázek. Jaké otázky třeba měl? Třeba se mi... Jej... A to jsem se dozvěděl až zpětně, protože jsem si to nepamatoval, ale na základní škole. A to jsem byl třeba ve třetí třídě jsem obešel všechny učebny, před kterými byly vyvěšeny seznamy dětí a učitelů. A každá ta učitelka tam měla to MGR, ten titul před jménem, až na jednu, která byla nová a teprve ten titul si dodělávala. A tak jsem prostě za ní v té třetí třídě šel a zeptal jsem se, jak je možný, že prostě na té škole je a, a nemá, nemá, ten titul, není Co magistra. Mi řekla, tlatit, ne, Ona mi to pak řekla až zpětně na druhém no, stupni a říkala, že protože začínala ten rok, takže byla docela šokovaná, no, že prostě někdo šel z žáků potom, proč nemá titul. Uh, ale jinak si myslím, že jsem byl... Jako, <laughs> přesně. Ale jinak si myslím, že jsem nebyl tak jako nepříjemně zvídavý. Jo. Ale měl jsem zájem prostě o všechno možné. Mm -hmm. Třeba i o ty včely. Jasně. K včelám se dostaneme, nebo možná můžeme rovnou probrat. Ty jsi uh, byl moderátor výukového pořadu, nebo nevím, jestli to ještě stále funguje. Funguje ještě stále, stále, funguje. Jo, takže myslím, že zatím 15 dílů to má, jestli mm -hmm. se nepletu. Výukový pořad o vedení včelařského kroužku. Nebo jak bys nám přiblížil včelí stráž? Tak včelí stráž je organizace, která se zaměřuje na práci s mládeží v České republice a to mládeží včelařskou. My jako Česká republika jsme fakt top na světě, co se týče práci s mladýma včelařema. Ačkoliv veřejnost o tom úplně neví, tak prostě v Česku fakt máme stovky včelařských kroužků, kam děti Náme ze základky tohle chodí. Mě, to vůbec o tom jako takhle nevím. Jo? Že, když jsem si zjišťovala, tak jsem vlastně zjistila, že je mm -hmm. hodně těchto kroužků, ale pro mě jako pro neznalce je to hodně takový jako... Takže ty jsi taky vedl nějaký včelařský kroužek. Já jsem byl, já jsem byl členem včelařského kroužku právě u nás v Novém městě pod Smrkem a potom jsem se začal účastnit třeba letní školem mladých včelařů jako vedoucí, jako organizátor mezinárodních včelařských akcí a zároveň jako moderátor tohohle pořadu, i když jako přímo osobní zkušenost s vedením kroužku nemám z pozice toho lektora, ale jako z pozice žáka určitě. A jak probíhá natáčení včelařského pořadu? Tak podobně jako tady rozestavíme kamery někde na včelnici a cílem toho pořadu je naučit lidi v zahraničí, jak si vybudovat takovýhle včelařský kroužek. Jak to je to pro zahraničí? Je to zejména pro zahraničí. Děláme to jak v češtině, tak v angličtině. A občas to probíhá tak, že tam prostě máme kupu dětí a ukazujeme jim, jak se učí o včelách. Vysvětlujeme to i, i potom těm divákům, Uh, jaký aktivity můžeme těm dětem nabídnout, aby měli zájem o včely? A úplně jako vlastně ta filozofie za, za touhle aktivitou je to, že je prostě potřeba mít víc lidí, kteří mají zájem o včelaření A mladá skupina, mládež je prostě fakt cílovka, protože čím víc mladých včelařů, tím víc včelařů do budoucna. Tak já možná bych přeskočila, bavili jsme se o mladých lidech, motivuješ mladé lidi. Uh, skočila bych k parlamentu mladých v Liberci, uh -huh. od Skocka zase zpátky do Liberce. Uh, co si dělal v parlamentu mladých v Liberci? V parlamentu mladých jsem ty čtyři roky, co jsem studoval v Liberci, tak jsem působil jako předseda a mým cílem bylo zvýšit zájem mladých lidí o veřejný dění. To znamená, kdybych měl vyjmenovat Průletem prostě ty aktivity, na které jsme se zaměřovali, tak to byly veřejné debaty o domácím, ale o zahraničním dění, byly to předvolební debaty, ať už prezidentské volby, krajské volby, byly to, ale i akce zaměřené fakt jako na to místo, na tu místní komunitu, třeba revitalizace místního parku a vytváření, vytváření nějaké, nějakého vztahu mladých lidí k tomu místu, kde žijou, což si myslím, že je moc důležitý. A máš třeba nějaký uh, zážitek z vedení toho parlamentu mladých, na který si teďka tak jako vzpomenu, že ti utkvěl v hlavě za ty čtyři roky? No já jsem byl moc uh, rád, že se nám za čtyři roky povedlo renovovat uh, jedno zanedbané místo na městském pozemku v centru Liberce, jmenuje se Vočapark a ke konci jsme si zvykli tam pořádat grilovačky, takže ty poslední dva roky vždycky v létě jsme tam měli grilovačku, byl to takový happening, kde jsme pozvali místní umělce, který prostě tam zaspívali, nebo který tam prodávali svůj merch. Měli jsme tam ale i lidi ze zahraničí, kteří nám třeba pomáhali s tam stavět jako venkovní nábytek. A vlastně to byl ten moment, kdy během toho jednoho dne, od rána do večera, se tam vystřídali ty mladí lidi z Liberce, ale i z širšího okolí, i ze zahraničí. A nabylo toto místo takou pozitivní energií. prostě lidi tam společně zpívali s těma místníma umělcema. A vytvářeli něco, co tam na tom místě zůstalo, zanechali nějaký odkaz, tak na to jsem byl moc moc pyšný, že se to povedlo a měl jsem z toho parku velkou radost. Mm -hmm. Mě to úplně teďka tak jako připomíná, jak jsi říkal, že když jsi byl malý, že se že skládal pro ten společný bazén, tak možná už tenkrát no, se ti tam objevily ty ambice. Uh, máš třeba jako plány i do budoucna, že bys chtěl s něčem takovým jako pokračovat, uh, nějakém upravování, rekonstrukce nevyužitých prostor, láká tě tady tohleto? Určitě jako je to téma, o který, o který jsem měl zájem, částečně mám zájem, jenom teď prostě nejsem ve fázi, kdy bych mohl se nějakému takovému tématu věnovat. Ale určitě až prostě, jak jsme se bavili na začátku, najdu nějaké to místo, jo, jo. kde zase budu trávit trošku víc času bez takového toho přelítávání, tak věřím, že si tam najdu nějaký zanedbaný kus něčeho. A ono to totiž není jenom o tom místě. Ale je to i o té komunitě, protože lidi se semknou, mají nějaký společný cíl a když je to prostě jenom malý parčík v centru Liberce, a i vás na to desítky, tak prostě je to o věnování tomu fakt jednoho dne, jako za, za léto. Takže, Ale... jak, kolik vám trvalo času, nebo jak, jak, jaký to byl ten proces té přípravy toho parku, té rekonstrukce? Ten, ten proces víceméně trval celý čtyři roky co jsem byl v parlamentu Mladých Liberec, to znamená nějaký 2013 až 2017, a ten park pořád existuje. A bylo to na úplném začátku, byla iniciativa právě, že jsme chtěli najít takovýhle místo a přiblížit ho mladým, aby prostě mladí lidi se nezdržovali v obchodních centrech, ale aby pro ně existovala nějaká jako atraktivní alternativa v centru města. Takže různýma prostě fokus se s jedním s městskými architektama jsme vytipovali pár lokalit, Nakonec jsme zůstali tady u té jedné v Komenského ulici, velice kouse velice blízko od Šaldiáků v Liberci a pak jsme začali vlastně startovat jak tu komunitu, nabírat lidi, ale zároveň je potřeba získat finance. Takže jsme sehnali různé granty na to, aby jsme byli schopni financovat takovouhle revitalizaci. Ty mhm. jsi říkal, že jste pořádali grilovačky. Co se tam kromě grilovaček dělo? Dělali nějaké třeba besedy, nebo něco takového. Měli jste tam nějaké takové programy pro mladé? Děli se tam i besedy, měli jsme tam třeba prezentaci návrhů, jak by to místo mohlo vypadat. A my jsme zapojili architekty, studenty architektů. Ty architektury z místní univerzity, z Tulky, a požádali jsme o vypracování modelů, jak by ten park mohl vypadat, kdyby na to byly neomezené finance, a bylo by možné získat všechny, všechny možné povolení. A potom jsme tam vlastně vystavili tyhle, ty modely, byli tam ty studenti, kteří prezentovali svoje návrhy, zároveň tam byli mladí lidi z města, kteří na to koukali, měli na to měli možnost to ovlivnit, takže třeba i takovýhle akce tak možná zůstaneme teda ještě, no a to mě ještě možná zajímá, a jako podařil se, chytil se některý z těch plánů, který jakože z těch neomezených, chytilo se to? Chytlo se hned několik plánů, ale žádný z nich se nechytil na 100%, protože no. fakt to byly megalomanský nápady, který byly tam prostě stezky korunama stromů, říkali jsme tomu Jasi. kokon, byly to takový jako fakt jako nápady perfektní, ale ta realizace byla velmi náročná. Ale vybrali jsme z toho to, co nám přišlo fakt zajímavé, to, co bylo cool, to, Takže co se dělalo. líbilo. Určité části jste použili. Přesně. Mm -hmm. Takže to určitě nepřišlo na zmar. Mm -hmm. Zůstaneme třeba ještě u tvého studia na Gimplu. Ty jsi dělal práci, projekt o obětech komunismu. Mm -hmm. Jak jsi vybral tady tohleto téma na Gimplu? Co tě k tomu vedlo? Já už na dní otevřených dveří na FX Shaldy na Gimplu v Liberci, jsem se mi moc líbila ta prezentace projektu Neviditelné oběti komunismu. A ve finále on si potom zpětně ten projekt vybral mě, protože vedoucím toho projektu byl náš dějepisář, teď ředitel základní školy v Českém dubu, pan Gol. A on prostě na základě nějakých prvních setkání s, jako s prvákama si vytipoval pár lidí a, s nima navázal spolupráci. A potom jsme ten projekt, nebo jsme se do něj připojili a rozjeli ho a třeba díky tomu jsme, dneska je to přesně 8 let vlastně, vyjeli do Kanady a strávili jsme měsíc v Kanadě, kde jsme se setkávali s lidma, který, na který ten projekt cílil. A to byli lidi, kteří museli opustit Československo kvůli tlaku komunistického režimu v roce 48 a 68 a emigrovali do míst jako je Austrálie, Německo, Francie, ale třeba i Kanada. A tohle jsou vlastně Čechoslováci, kteří tam před těma desítkama let odešli, ale nemohli se potom vrátit. Často už nikdy neviděli třeba svoje rodiče a vychovávali svoje děti a svoje vnoučata a pravnoučata v, úplně vlastně v prostředí, kterým bylo nový. A v českých učebnicích dějepisu nikde o těchto lidech nebyly informace. A to bylo vlastně, byla motivace toho, toho, projektu, který vzniknul už krátce po roce 2000 na FX Shaldy. Setkat se s co největším množstvím těchto z těch lidí, získat jejich pohled na věc, získat jejich zkušenosti z toho, jak mnohokrát dramaticky prostě opouštěli Československo, Uh, jakým tlakům čelili a jaký to bylo začínat úplně v novém prostředí, vytvářet novou komunitu, být na novém místě. Lidi prostě tenkrát nemluvili tak anglicky, nebylo to tak běžné. Takže i ty jsi měl osobně možnost osobně se potkat s lidmi. Jaké to pro tebe bylo, potkat někoho, o kom se ani v těch učebnicích vlastně nedozvíš? Tak bylo to jako oči otvírající, mm -hmm. určitě, protože ty lidi, který jsme potkali, kteří si prožili tenhle. Ten fakt jako těžký okamžik svého života, když byli mladí, když byli v našem věku. A teď už to jsou prostě lidi, kterými 70, 80, 90 let. Tak fakt jako to vypovídá, je to takový jako svědectví o tom, jaká ta doba byla. Ne tak dávno, je to jedna generace zpátky. A je to... Vede mě to k tomu si trošku víc vážit toho, jaký možnosti jsou tady dneska. A snažím se jich využívat. Prostě máme možnost po Evropě a víceméně všude po světě cestovat a nejenom cestovat, ale studovat, žít, pracovat, což je jako nevýdaný a nikdy to nebylo možné v historii. Takže setkat se s těma lidma, mě to setkání mě nasměrovalo potom v budoucnu k tomu, že jsem chtěl využít těch možností, které dneska máme. Uh -huh. a jaké byly výstupy tohoto vašeho zkoumání? Transformovali jste to do nějaké práce? Určitě. My už tam, přímo v Sydney, ne v Sydney, ale v Torontu, jsme otvírali výstavu o Sydney, o Sokolu Sydney, takže to byl ten první výstup, který jsme tam prezentovali těm krajanům o tom, jak jejich vlastně spolu, spolu Čechoslováci začínali se Sokolem v australském Sydney. A potom tady z toho projektu jsme přivezli třeba jako dokumentární snímek o tom, koho jsme tam potkali, jaké jsou příběhy těch, těch lidí. Taky jsme měli výukový web, kde a ten pořád běží kde vlastně studenti se mohou učit tady o těch příbězích a, a, zjistit, že vůbec taková generace lidí byla. A jak se projekt jmenuje, kde ho najdeme? Ten web se jmenuje neviditelné oběti komunismu.cz a projekt se jmenuje stejně tak. A je to web, který je přístupný jak pro základky, tak pro střední školy, ale i pro veřejnost. Jsou tam různé ty výstupy toho projektu, právě od té výstavy, po různé testy, videoukázky, přepisy rozhovorů a tohle všechno, takže doporučuji se na to podívat. A je možné vidět třeba nějaké, máte nějaké přednášky nebo něco takového, jako aktivně, momentálně? V tuhle chvíli ten projekt už neběží, takže by byly v nabídce přednášky. Ale existuje film, asi 30-minutový, a, a ten je dostupný online, jak na tom webu, tak na YouTube. Uh, je to neviditelné oběti komunismu Kanada a mapuje to právě osudy těch lidí, kteří emigrovali do Kanady. A jak dlouho jste na projektu pracovali v Kanadě? V Kanadě jsme byli téměř měsíc uh -huh. a potom. To, to bylo při té střední škole? To bylo přesně ve druháku, uh -huh. bylo to teď je to 8 let, ne, takže. Uh, jsme měsíc byli s těma lidma, byli jsme u nich ubytovaní, trávili jsme s nimi každý den, poznali jsme opravdu spoustu těch lidí, ty organizace, které tam uh, založili, ať už to byl třeba uh, Sokol uh, nebo Československá církev mm -hmm. a tak podobně. To musela být docela dobrá zkušenost, ne? V 16, v 17 letech být na měsíc v Kanadě. Bylo to super a byli jsme jenom ve dvou, já a moje spolužečka, která už byla plnoletá tenkrát. Neměli jsme tam pedagogický dozor, mm -hmm. protože to by byla třetí letenka, jo, jo, jo. a prostě ty finanční prostředky na takovýhle projekt jsou omezený. A takže... takže jste to měli trošku jakoby, se stipendiem nějakým Přesně. finanční podporové. Takže jo, tam jo. byla finanční podpora ze strany školy a toho mm -hmm. projektu, který prostě se snažil získávat finanční prostředky mm -hmm. tak, aby to téma mohl popularizovat, tak, aby jsme mohli dál zkoumat. A to se povedlo. Takže já jsem moc vděčný tomu projektu, že jsme tu zkušenost měli, protože jak říkáš v 16. To fakt bylo, to bylo něco. Mm -hmm. Máš třeba nějaký oblíbený příběh nebo nějaký moment, který ti zůstal v hlavě z příběhů těch lidí? Určitě mám. Těch příběhů je hrozně moc. A při mapování těch osudů jsme opravdu narazili na tragické případy, na tragické příběhy, kdy prostě třeba děti vlastních rodičů nebo rodičů se nemohly vrátit domů k umírajícím rodičům, kteří prostě byli tím komunistickým režimem natolik prostě týraný, že, že, třeba prostě umřeli a ty děti se nedostaly na jejich pohřeb zpátky do Československa. Jako byly to fakt smutný, smutný osudy. Zároveň některé ty příběhy byly jako až neskutečný. Někteří emigranti prostě přepadli a unesli vlak, který jel, československý vlak, který jel do Aše a prostě přepadli tam průvočího toho vlaku a prorazili pak prostě hranici na koleji a vjeli do, do, východního Německa, kde se jim dostalo azylu. nebo prostě do Anglie letěli s jako ukradeným letadlem. Prostě jako ta touha odejít, opustit tenhle režim byla taková, že to vytvářelo úplně neskutečné příběhy. Ale něco, co jsem jako na vlastní oči slyšel a viděl, tak to pro mě bylo, když jsme přijeli do Kanady a mluvili jsme právě s těma starýma lidma, a ta jejich čeština byla tak jako krásně zachovalá. A jejich děti už tak, tak, česky dobře neuměly. Ale dojalo mě, když jsem viděl, že jejich vnoučata, to znamená lidi, kteří byli o něco starší než my, tak ty už vlastně jako česky uměli zase velmi dobře. Já zeptám na poslední otázku, na kterou se ptáme všech našich hostů tady v pořadu Tolky. Co by si doporučil někomu, kdo se chce vydat na stejnou nebo na podobnou cestu, na které si teď ty? já bych řekl, že by se lidé neměli bát studovat v zahraničí, protože právě to studium v zahraničí, myslím, že docela otvírá, otvírá oči a člověk si uvědomí, že je schopný udělat spoustu věcí, které se zdají jako, jako, velice vzdálený a náročný. Prostě život v zahraničí není vůbec jako, není moc odlišný od toho života tady, tady doma v Česku. A člověk získá přátelé, zkušenosti a perspektivy, který tady nezíská, pak se může vrátit a prostě obohatit to. Takže nebát se toho, není to složitý a vyplácí se to. Tak moc děkuji za rozhovor. Tohle byl Pavel Dostalík. Rozhovor byl úžasný. Díky, že si přijal pozvání k nám do pořadu Lomeno Mocké Podcastu Tolky. My jsme teda pořád Lomeno Podcast Tolky. Najdete nás na Instagramu tolky.cz Najdete nás na YouTube, na Spotify či Apple Podcasts a všechny sociální sítě, jak nás, tak Pavla, jeho práci najdete v popiscích pod videem či pod podcastem. Já teda ještě jednou moc děkuju jak Pavlovi, tak vám, že jste si poslechli nebo jste se podívali na tento díl Tolky a přeju vám krásný den. Pokud si chceš pustit celý rozhovor, v popisku najdeš odkaz na náš Patreon. Díly pořadu najdeš na Patreonu vždy celé a zároveň tím podpoříš chod pořadu Tolky. Děkujeme za podporu. Když člověk píše, tak musí přemýšlet o tom, co píše, musí si získávat informace a je to docela pro mě jako příjemný proces trávení informací. Protože když už chci publikovat nějaký text, tak chci, aby měl hlavu a patu, chci, aby přinesl nějaký objektivní náhled na věc. Takže prostě tomu tématu musím věnovat svoji energii, nějaký, nějaký svůj fokus a potom si ty informace utřídit a i já sám potom líp rozumím uh, nějakému dění, nějaký, nějaký, nějakým informacím, které se toho týkají. Mám tady poznámku Young Europeans. Mm -hmm. Ty jsi prezidentem, jestli se nepletu, této ano. tohoto spolku, organizace. Uh, co dělá prezident v takovéhle organizaci? No já jsem se stal prezidentem na konci minulého školního roku, takže mě ta jako ostrá funkce začíná až teď od mm -hmm. září.